Nattøyedobse! Nattøyeskikoka! Nytje si mamme! Nattøye har ni! Dag har ni! Henrik! No a co to je toto? Co to je toto, Henry? Pojď, v nose. No, neskákej, v nose. Pust. No, tak je hodný. A teď ale, Henry, tohle byla jenom hra. Tohle je jenom hra, ale teďko... No, neskákej, sedni k noze. Tak je hodný. Abort! Pust! No to je dobře! No tak je hodný! To je dobře! To je šikulka! Henry! No, šikulka! Pust! No, ty jsi šikovný! I dokonce sedl, ale nedostaneš nic. Nedostaneš, protože, Henry, abort! Drž. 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 Pust! No to je dobře! No to je šikovný pejsek! No ten to umí! To je dobře! Henry? Abort! Pust! Tak je to dobře! To je šikulka! Tak a pojď ještě tady se projdeme. Henrik, nose! Sedni!